Ja. Tady máte lidi, když si tam dá do těch lepých kapsiček, tak oni mají batušky, takže já jsem jim tam rovnou podělila to jídlo. Už to věděla, tak jim to tam toho nastu mnohem víc. Ještě, že je máme. Tak. A budete se dělit s náma? Čarně. Já mám řízky u sebe. Jím si dala housky zupe. Co jsi řekl, paní? Vhodné téma na kameru. Rozmiňte mi na záchod. Tak jo. Tak tohle by nešlo.
tě takhle stačí. Vidíš, tady je. No? Jo? Jak se těšíš? Hodně. A zítra sraz tady. Turniketem druhou za ním a teď mě to nechtělo pustit, jak jsem se musela odepnout lidi, přehodit tu nohu s tou lyžákou, to jde hrozně dobře. No ale jsem tady. Já se neodrážím. Já se neodrážím. Neváhou.
Ty sprostňáku. To je bomba tady. Já nevím kam. Nebejte. Já bych jezdil tady normálně. Pojďme dolů. Kam. Ještě budeme jezdit tady na tu zadní. To je dobrá. To je dobrá. We'll be right back.
To je dobrá, to není ani trička. Jo. Tady, tady bych zůstal. On tak krátký, že by zůstal na dálku, ale myslím, že tady bude drobný. Ne, to je super. Lakon Manetta. Zhoď ho. Jak se jmenuje? Pepa. Na tom se asi nešadneme. Ten.
bude mít baret. Bude mít baret. Čekej. Jo. Jsem to trefil. Tak, to už jste dělám školu. Kouření. To je ta čmaha. Ne, počkej, já mám dobrý začát. Tohle, tohle. Jo, musíme si povolat starnu. Mám to tam já? Ne, jo. Už tam má knoflík. Musíš stačit. Dva knoflíky nám nemusíš dělat. To má tak knoflíčky, aha, tak to jo, ale to je dobrý. Dva knoflíky tam nemusí dělat. To je jasný, bohu, že myslím, že to chcem dělat. Já jsem mu dělat na samou hodinu. Můžu to mít po lunch, a po lunch, a Vezmu hůlky, jo? Dej. No, jasně. Vidíš? Takže Tome,
pomalu a křížuj to, já pojedu za tebou, jo, kdyby si spadl, ať se nemusím to vyvracet, jo? A dělej přestavky, jo? Jo, že to tam vyjete. Ty jo, ty mi namazí vodí, mi nevadil. Vidím na 10 metrů daleko. Tak jedu. Chatě. Jako jenom jako jednou? To strašně dlouho jde nahoru. Jo, to je pomalá, no. Ono se to nese. Ano. Kontrola. Čau. Kontrola. Já se teprve uklízíme. Kontrola, takhle vypadá. Takhle vypadá Karol. Cože? Máte všechno? Pa, pa. Jej, hele, už jezdí. Když vidím, tak hnedka mě bolí nohy. Tak pojď se dívejte se, tam nahoře jste byli.
zákaz? Jo, to jsem si tady, ano. Aťko, to je tu ještě zůstane. Schválně by mě zajímal počet slunečných dní tady. Jo, v porovnání s Ostravou, kdy tam to je absolutně zázrak, když je, hezky. Nahoru. Tyjo. No, oni totiž teďko přijíždějí na víkend. Aha. Aby si ještě honem zaližovali? Během dneška, že? Než se ubytujou. Řezal, no. Kopec. Tady můžeš. Můžeš za trubu. Mně můžeš. No, no. No, ale nevím proč, že jsme. Normální průměrný Čech. No. No. No ne, počkej. Oni ale trouby jako, aby upozorňovali, chápeš? Před tunelem. A protože tamhle taťko jede v protisměru, jo? Takže bacha na to. Takže teď se budete muset asi vyhnout. Fakt? No. Aha, tak to já zase. O co jde? Nepostřehla. Chlastat se mi tohle, co bude stavit proč? Protože ten jeho kopec, jo, když tak na konce, je strašně vysoký. Prostě aha, fakt jde na hlavu. Máš místo. Třeba. Třeba. Ne, Češi. A, Češi! Pomalu, pomalu, pomalu. Tam, si tam budete jako doma. Ne? No. Tam ne. A teda přátelé. Na šarou, no. Bacha, ze spoda. No, oni to víš, asi vědí proč. Tady zase díra. No,
jako blázen tady udělali. Tady bude tím pádem. Takže tady bude někde ten Ski Express. No to právě tady mají vlastně takový ten výtah nahoru, víš, pro lyžaře. A tady je obrovské parkoviště, tak si myslím, že to bude tady u toho někde. Musí být tu někde tady v tom na kraji. Totiž obavy, že tam je část té kuchyně napíchnuta na ten obyvák, ne? Ne. Že to tím panem je vlastně více než by... No. Tady taky kamer. No. Ta lelo. To je největší. Tady je jeho druhá půlka. No, to prosekali. My jsme vlastně byli jakoby z té jižní strany. Musíme ho mít, hele, a přijďte, bude, je ta míchačka, to je taky dobrý. Míchačka? Jo. Na co bych dělal? Jo. Možná mi zda, že tam míchačka, tam si mě zastavila, já se zastavím, že to byla ta lampa. No, to víš, jo. Tak ona se vyprázdnila. A proti nám jede taky další míchačka, jo? Ne. Tady je. Ty brďo. No, já bych osobně počkala dole teda. Až si tady všichni vyjezdí. Moudří.
opačky, protože on jak se bez někým mě, tak ho potom najednou budeme mít tady. Tenhle zavřel. Koukněte se, jak to je tlusté, ty klády. Ty brďo, no, krásné. Jak se bude točit v té zatačce? No, nevím. Ale jo. Ale jsme tam někoho mít, no. Tam nezatvrdne, ne? To je nádhera. Jak je to nasvětlené, tyjo, to je úplně, úplně úžasné. Věře, jaký to je rozdíl. Ještě vystoupáš kousek a šubo se stupňu víc, že? A je to taková klasická, že? Ten dřevěný, ta dřevěná restaurace. Tam teda je krásný vidět. No, se restaurovaná nevím, jestli, protože to tak vypadá, že na to nemuseli šáhnout, že jo?